Takže ahoj všichni, já vás to u dnešního videa, dnešního nové první video v roce 2021. Nechápu, jak to uteklo, že prostě jako 2020 už není a je prostě 20... Ne, prostě. V tomto videu vám povím něco o roce 2020, co jsem tak jako dělala, co jsem zažila a tak. Tohle video bude trošku delší než jste asi, no i když já dělám vždycky dlouhý videa, ale tohle video bude fakt asi delší, protože to nechci být tak jako hopem šupem, nevím, to se asi neříká, ale chci vám tady o tom hezky pokecat. Takže začnu lednem, logicky, a v lednu se nám hned podařilo 31. vlastně 1. ledna a hned na Silvestra skoro podpálit prostě naší garáž a propálili jsme náš bazén, jako jsme koupili nějaký ohňostroj, prostě který kupujeme každý rok a on jakoby byl nějaký asi špatný, takže to místo, aby to střílelo nahoru, to střílelo prostě do stran, takže nám to jakoby prorazilo bazén. Takže jsme skončili. Do prdele! Takže to se nám nestalo 1. ledna, takže to bylo super, to byl úžasný začátek. A pak vlastně 4. ledna jsem letěla ke Kačí, kdo neví, kde je Kačí, tak to je moje nejlepší kamarádka, takže tam jsme jeli, nebo tam jsem jela, dělali jsme tam přespávačku. Tam jsme dělali nějaký fotky a tak, bylo to fakt jako super. No, jako když těžnou v ruce, nevím, co budu dělat, když to točím. Ty vole, tak to nebudeš točit, ne asi. A jinak se toho ani nic moc nestalo, teď koukám na snap a to tady všechno sepsaný tom. Ale jakoby pro mě je leden a únor takový, i březen takový nezáživný měsíce a nic se jakoby neděje. Takže v lednu můžu přeskočit, asi zajímavého dám nestalo. A jdeme na únor. Únor už to bylo celkem jakoby záživnější než v lednu, protože krom toho, že prostě byla škola a to nás trošku jako ničila, ještě jsme jako neměli ten lockdown, tak jsme s Kačí měli referát, to tady musím prostě zmínit, jako musím, na prales, prosím vás, a ty vole, mě ta, je na tom doteď prostě úplně, z toho bolí srdce. Takže jsme ho jakoby předřitávali prostě před tabulí a to byla strašně super učitelka do té doby, protože prostě nás toho dala za dva, jen kvůli tomu, že jsme to přednášeli jako tipně. Protože my s Kačí prostě máme super humor a nikdo ho nechápe a prostě nechápu, jak to člověk nemohl pochopit, protože to bylo fakt vtipný. A my jsme to dělali hrozně vtipně, já jsem tady jenom zmínila, že jsme fakt dostali dvojku, pak jsem z toho fakt vytočená. To jsme nakreslili pro paní učitelku, protože tohle jsem kreslila já, to je náš referát. Ty vole, učitelka, co nám dala učitelka? Učitelka se nás dala, dala nám dvojku. Dvojku z referátu. Taky jsme se v únoru, to jsem musela napsat, třeba bavit s Nelískem. No neznáte, Nelíska, Bobíska, to je prostě, teď jsme jako taková trojka, takže jsme se s něčím bavit, bylo tak, jako takový, jakoby náhoda a všechny pamatujte si, všechno zlý, je pro něco dobrý, to nebudu rozebírat, ale jsem ráda, co se stalo a kvůli tomu se bavím s Nelískem a jsem to strašně ráda. A Ilona odjela na lyžák, prosím vás, já jsem dala týden volno, což bylo strašně super, ale zase, když přijela, tak jsem šla jakoby vyzvednout k tomu autobusu, k té škole, protože šla jsem se na ní podívat, jsem pak měla ještě svoje plány s lidma, že jsme s učitelkou na jídlo, myslím, že to bylo hned potom. Spojit učitelkou, kterou mám hrozně ráda, že na to video asi nekouká, ale to je fakt jako nejlepší třídní, kterou jsme kdy měli, takže jsme šli s ní na jídlo, to bylo taky strašně super. Ty, co ty tady děláš? Hroty. A vlastně 14. února byl Valentín, což asi všichni víte. A já jsem ho letos strávila hrozně skvěle, protože jsme byli s mými kamarádkama na Dorianovi v Plzni, v aréně a já jsem se to strašně už jako vám říkám. To bylo tak super. Ani jako ten Dorian jako se tak jako neoslovil, ale spíš jako ta atmosféra a prostě to bylo strašně super. Kromě toho, že jsem se tam prala, protože tam je takový to pódium, takže jsem tam u toho stála hned vepředu. A nějaký ty vole mašky, jedna z jedné strany, druhá z druhé, tam do mě furt jako ty vole, já sážím takovou na pár, tak se dali. Já si musím sundat mikinu, jaká je strychu. Jo, už jak to bylo, se to všechno plete, ale už byly nějak jarní prázdniny, jsme jeli s rodičema do Vimperka, do Vimperka, teď nevím, na dovolenou. Mám vlastně se stěžuje na pokoj. Já nic. Jako měla by to tady opravit, vůbec nechápu, co to je. Po dvou
letech jsem byla znova na lyžích, což mě absolutně nebavilo. Mě to bavilo na lyžáku, to jsem si užívala, to bylo jako vtipný. Ale tady mě prostě tam, nevím, jak tam jsme jezdili před hodinou určitě a prostě nebavilo mě to, takže jsem pak byla taková mrzutá, že jsem měla hlad, takže to bylo taky super. Jakože já jsem to nebyla dva roky, že si to obojím, jo. Ale dobrý, ale budeme jak hovno. Ježiš, na hůři bude hrát hrozně. Ale jsou zase mý malý děti, což je dobrý, protože se nebudu připadat tak hlupy. Jakoby bolí mě strašně nohy, vypadáme kde byl. Sedím tady u pánských záchodů, protože prostě nevím, proč jsem se sem sedla. Ztratila jsem oba rodiče. Ilona se furt ližuje, přitom já už chci prostě na žrádlo, protože mám strašný hlad. A chci už jako pryč. No a pak byla vlastně škola zase po těch jarních prázdninách, takže jsme šli do školy. Já si myslím, že já si pamatuju, že to bylo asi tak 3 dny. Jsme šli 2 dny, něco takového, jsme šli prostě do školy. Já jsem měla teda první karanténu, která měla trvat 14 dní, nakonec trvala díl. A je jako tady vlastně na video, jsme byli úplně nadšený z toho, že prostě je karanténa, že prostě jsme si mysleli, jaký máme prázdniny. A je to smutné, že za to kouknu zpětně, že prostě v tu chvíli jsme nevěděli prostě, že to bude x měsíců a už do té školy vlastně se nevrátíme. Ne, máme koronaprázdniny! Máme koronaprázdniny! Já jsem právě tohle koronaprázdniny, ale že mám nějakou věci. Jo, kolas! Budeme máma! Jo, kdyme finštá. Kdo mi to vyhrál, když jsem absolut korona. Jsem se ukazovat, protože jsi takový nový bytel nebyl, což jsme jako čekali jinak, ale dobrý, teď během té karantény my přišli přídní mikiny naše, protože prostě zase jsem se poučila do příště, že už nebudu nic dělat já, protože jsem prostě s tím stalo zase něco špatného a zase prostě jsem byla vytočená akorát. Jsme byli na pikniku v lese. Tak a tady máme něminky a tak a tady máme krásný výhled. Dělala jsem hodně vlogy z karantény, které mají strašně super úspěch, takže to je super. A taky jsem dělala video, který se stěhuju se do pokoje, do nového pokoje, něco takového. Protože jsem vlastně měla nový pokoj tady, kde teď sedím, tak jsme bydlela předtím dole a prostě jsme se stěhovali nahoru. A to video je nejvíc sledované na mém kanále, což je strašně hustý, má skoro 50 000 sledovatelů prostě, takže... Tak, přesouváme se na dobe. Dnu mám toho celkem tady dost. No tady, že jsem furt běhala, tak pecka. Jo, měla jsem strašně skvělou grilovačku. U naší sousedky Aničky, takže Aničku tě zdravím a bylo to strašně super, dělali jsme si nějakou mrkev a něco, prostě bylo to takový hrozně jako během chvilky vymyšlený a bylo to strašně, jako strašně super, já jsem se extrémně nasmála, to bylo jako fakt to hrozně super večer. Hodně jsme chodili s holkama na procházky do lesa, v dubnu obzvlášť, jak jsem koukala na ten snap, tak tam mám furt nějaké fotky nějakých procházek a měla jsem brigádu s mojí mamkou a s Pilčou jsme si zařídili brigádu sázení stromku. Prosím vás, mám zase dobrý pocit, že jsme to zvládli, protože nás to sebralo kus života, popravdě. I když asi děláme hysterky, nebo dělám hysterku, ale bylo to jako to těžké pro nás. Taky jsem dosáhla 1000 odběratů, co jsem byla strašně ráda, protože prostě tak 1000 takový to jako velký číslo, to takový jako moc hezký čistitko, takže to jsem byla hrozně ráda. A to je v dubnu všechno, tam jsem jako asi nic moc zase zajímavého nedělala, nebo prostě jako můj celý rok byl nějak extra, ale začne to od, jakoby od července, si myslím, že mám jakoby zajímavý rok, nebo co mi líbí ten rok. Takže jdeme do května. Jednou jsem se zablokovala krčí páteř, tím, že jsem šla prostě do koupelny a nějak jsem jakoby hodila hlavou a prostě jsem měla zablokovaný krk, krčí páteř a říkám, že to tak, to byla bolest, jak já jsem se rozbrečila, normálně, to je jako normálně nebrečím, jo, já jsem jakoby, já vydržím cokoliv, ale jako tohle mě bylo, že jsme jeli do nemocnice, tam mi vlastně jakoby ani nedali ten, protože ho neměli, ani v lékárně ho neměli, takže jsme se tam dávali utěrky, nebo to zajímavý. Pozvala jsem si moje kamarády ke mně domů, což bylo úplně skvělý. A pak vlastně přišel náš kamarád jeden, takže tady jako nás bylo celkem dost a byli jsme, jezdili jsme tady na longboardech a hrozně taková pohodička, všem bylo to teplo, už prostě květen, tak to bylo mega super. Hrajeme popříka odvahy u nás doma, takže každý chodí prostě 10 metrů od sebe, to štipní. Patriku, ty mi psala máma, že máš jít dolů. Co? Prdel, já nemohu hrát.
Kdo to měl chodit, vole? Jo. No asi, abym... Ty debilka. Pak jsme šli, jak mám tady něco napsáno, že jsme šli jako zpátky škola a otazník. Já nevím, jestli jsme... Jo, co jsme vlastně začali chodit zpátky do školy, my devátáci, protože jsme měli jakoby přípravu na matiku a češtinu na ty přijímačky, i když jakoby popravdě mě to absolutně nepomohlo v té škole. Ale tak jsme se viděli jaký lidi. Skačí jsme jeli na Hrcholsky na kola, kde jsme ujeli nějaký kilometry a to bylo taky fajn. A bylo mi tady budu za všem říkat, že to bylo prostě super a hrozně fajn, ale já tady říkám prostě jenom ty super věci, protože prostě to bylo super. A taky jsme se s holkama, s Aničkou a s Elčou rozhodli, že se staneme na východ slunce. Popravdě mě se absolutně nechtělo, ale já asi kdybych neměla holky, tak ani ačně jakoby nejsem. A oni prostě, jo, stanem prostě druhý den, já se stávala asi ve 4:15 s tím, že půjdeme na východ slunce. Takže jsme šli 2 kilometry do tady vedlejší vesnice a tam jsme šli takový kopec a koukali jsme na východ slunce a bylo to fakt krásný. Jako fakt, to bylo moc hezký, takže to byl zase skvělý zážitek. A jdeme koukat na západ slunce, teda na východ slunce, takže to je super. Tak jo, přesouváme se na červen, už to začíná být trošku víc zajímavý. Dosáhla jsem 3000 odběratelů, taky jsem psala přijímačky. Taky jste si mě ptali, jestli budu točit něco o přijímačkách, chci to točit, protože vím, že mi to hrozně pomohlo ty videa. Takže doufám, že to bude v pohodě a nebudu se bát. To bude dobrý. A snad jsme si udělali výlet do Karlových Varů. To jsou nějaký fotky, my jsme se u něčeho ztratnili. Já jsem se nás ztratnila před Krašem a Mekáči, to bylo úplně skvělý. Začala jsem koukat na Teen Wolf, pokud jste neviděli Teen Wolf, tak asi můžu doporučit, já to koukala spíš kvůli mému Krašíkovi. Tak kdyby vybral můj budoucí jakoby klub, kdyby se nezlobila. V červnu bylo vysvědčení, kde my jsme vlastně přišli o všechno, co se týče devítky, jako rozlučka s tou školou, my vždycky jakoby ta devítka dělala nějaký videa nebo tak, my jsme to všechno přišli a popravdě mi to bylo úplně jedno, nebo je mi to doteď, protože jako popravdě naše základka mi vůbec chybět nebude. Měla jsme rozlučku, já jsem si tu rozlučku fakt hrozně užila, na chvíli jsem tam pozvala i jako někoho cizího, to jako bylo trošku takový, to jsem asi neměla, ale bylo to v smyslu super, já jsem se hrozně nasmála. Rychlá storka o tom, byly tam prostě stany, jsou měli spát ve stanech. A byly tam 3 stany s tím, že jakoby byly takový ty malinký, každý jakoby, nebo každý, já tam bylo víc, ale byly takový ty malý stany. A naše kamarádka Nelča řekla, že má stan prostě pro 3. Tak jsme si počítali, že prostě nikdo už další prostě stan nebere, že já, Kači a Nel se tam vlezem. Ona ho roztáhla, no ona ho položila, my jsme ho s Kači je postavili. A ten stan byl tak pro jednoho, takže jsem tam. Takže pak vlastně my s holkama jsme šli všichni spát a zjistili jsme, že ty 2 stany vedle nás byly volné, protože nikdo nešel spát z těch lidí, to prostě bylo zhůru až do rána, když pak se už balilo všechno, tak bylo zhůru, my jsme jiný usly. Takže jsme vlastně celou dobu spali 3 namačkaný ve stanu, jsme se absolutně nevyspali a přitom vedle nás byly 2 stany volné, no, bylo to zajímavé. A jak jsem byla v těch parech, tak jsem si tak koupala barvu na vlasy, jakoby ombre, protože já jsem do té doby měla takový hnědý vlasy. A tak jsem si řekla, že chci prostě zpátky světlo, tak jsem si vzala nějaký ombre, ty vole. A udělala jsem si to, ono to bylo žlutý, samozřejmě, ale nebylo to pak nějak špatně, jako mě vlasy jsou celkem jen. Předtím, než jsme šli zpátky do školy, tak jsem se vlastně dozvěděla, že mě přijali na školu, takže jsem s tou byla mega šťastná. Zalej mě. Jsem na mojí střední škole. O můj bože, já jsem na střední. A s holkama, s Aničkou a s Elčou jsme jeli tak jakoby, já pojď si asi říkat ten název, nebo jakoby, ale to asi bylo jedno, ale jako nevím, prostě jsme jeli tady k nám kousek, pár kilometrů, pár na tady jakoby rybník, a jako taková, jako a bylo se bylo hrozně super, jsme se zase povídali, protože jsme tam našeho kamaráda z tábora, že jsme tam hráli karty, prostě pecka, mega náhoda, super. Super zábava. Ty už máš miminko a taky poslouchám rozmový písničky. Já nemám ještě miminko. No, je těhotná, je těhotná. Já vypadám těhotně asi, viď? No. A mám tady červenec, omg. Tohle léto bylo fakt super. Já jsem si léto užila 2020. I když to nebylo jedno z těch nejlepších, ale fakt bylo hodně dobrý. Moje léto začalo vlastně tím, že jsem šla chodit na brigádu. Chodila jsem tady na brigádu, obvedla se jako něco jako tábor a já jsem tam vlastně chodila uklízet a chodila jsem tam pomáhat s nádobím. Mám zase zkušenost a pak se zase tam něco stalo, no prostě bylo to zajímavý a už vím, že tam nikdy nepůjdu,
ale mám se zkušenost a zase teď jsem zase vážím lidí, co prostě uklízejí. Dneska jsem jezdila ráno vždycky na kole, pak se potom dolů, pak zase domů. Taky jsme si pořídili našeho pejska Brita, pokud Brita jsem, no ukazuju docela dost videí někdy. V nějakých vlogách určitě je, o něm i video, jsme se ho přivezli. Takže je náš Britíček, u kterého teda strávila ségra nejvíc času, protože já jsem byla těch brigádách a pak, když už jsem měla volno, tak jsem spíš jezdila jakoby ven a ona tam spíš ségra u něj byla. Měli jsme naší první pool party, nebo naší. Naše kamarádka Nelča má prostě bazén doma a má prostě ho v zemi a je tam mega skvělý prostě a my jsme si řekli, že jejich rodiče jakoby jeli pryč, takže prostě tam jako budeme, jako oni o tom věděli, že jsme se tam jako všechno to připravili, nebo Nelča to, prostě bylo to hrozně skvělý. Měla jsem tam svýho grillmana a prostě každý jako tam měl tak jako jo, fakt super. A bazen skvělý, lidi, se to tak nějak jako poprvé na ty poupárny se to tak nějak sešlo, že nakonec jakoby skoro každý skončil s každým. Jakoby každý se tam jako někoho jako našel, takový jako mě to tak jako já se tam snil, že to bylo zpětně, ale byl takový risk zisk. A když říkám první, tak asi pak vám jde, že byla i druhá, to vám všechno povím. Takže první v topu byla to fakt super. Pak jsme měli přespávačku vlastně s tou stejnou partou, akorát tam chyběla Kačenka naše. Takže my jsme se sebrali a jeli jsme tady k nám domů. A spali jsme tady vedle od nás asi 2 kilometry, prostě takový místo, kde vlastně je i ohniště a prostě se tam dá spát, takže jsme tam se spali, bylo to strašně super, takže to jsme přespali. Nemí. Tak abych to přesně popsala. Já taky. A další den jsme jakoby, nebo takhle, jsme se, já jsem zase jiná spala, oni mě prostě nenechali spát, protože už třeba 2 odpoledne a mě zbudili 6 ráno s tím, že jdeme jakoby domů. Takže jsme se 2 kilometry táhli k nám domů s těmi stanama, prostě jsme tam dali i stan. No to je, protože jsme vlastně ty 2 kilometry šli k nám domů, tak jsme se všichni vyspali. Kdo chtěl, tak jsme se tady převlíkli, najedli, až jeli jsme, nás odvezli vlastně potom na to místo, kde ten rybník a tam jsme trávili další, tam jsme si postavili stan. Jako to, že jsme byli tady na tom místě ještě u nás v tom lese a sbírali jsme tam jakoby klacky jenom my holky, to tady musím říct, jako promiň, ale jenom jsme se zvlášli za individua, který ani nemohli přinést bytový klacky z lesa. Je strašně smutný, že prostě v dnešní době jsou víc holky, kluci, jak kluci, chápete? No prostě to nás celkem nasralo, ale dobrý, že jsme tam nosili klacky a ten stan kluci jakoby neměl postavit. Takže jsme se odposílali my holky, takže hlavně Anička, protože ta prostě taková naše lesní, prostě ta taková naše, no, všechno umí, všechno ví. Takže jsme se postavili stan s holkama, takže jsme tam přespali, Anička měla tu dobu narozeniny, takže jsme to tam oslavili. A taky jsme pak s mamkou a se ségrama si udělali dámskou jízdu do Prahy, co už bylo taky hezký, já jsem tam taky vlog, takže se určitě můžete podívat. A vlastně na konci července jsme jeli s Kačí a s jakoby s partou na Moravu, to bylo strašně super, já jsem to strašně užila, bylo to hrozně vtipný. Takže to bylo strašně super a hrozně se to užila. So cute. To bylo tak hovno. 3, 2, 1. Teď. Nesíme si pizzu a chodíme tady mezi komary. A už jsem chytla ten přízvuk. No, nevím, že ti to nepovedlo. Jako by povedlo. Já. Co je? Za chvilku. Prostě takhle to vypadá, když bydlíte na pokoji s noskovou. Přírodní, natural. No to teda. Ne, to furt není ono. Mám celou bych jadier. Slušená, zvratka. Mělo asi upast toho světla. Bylo to Manička. Video ve videu. Skrip, papa, jedu bum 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 bum. Skrip, a vlastně jsme tam byli až do někdy začátku srpna, myslím si, že nějak začínal srpen a my jsme přijeli vlastně do Nýrska, kde jsme taky byli chvilku s Kačí.
A to bylo taky hrozně super lidi, znamenali mě se skvělýma lidma, takže jsem mě hrozně říkat zdravím, bylo to hrozně fakt fajn. Až jsem se vrátila, to bylo hrozně pak srpen, byl hrozně nabitý, protože já jsem vlastně doma nebyla skoro vůbec, když jsme byli v Jirsku a přijeli jsme domů. Já jsem byla doma asi jeden den a hned další den jsme měli půl party číslo 2, což bylo jakoby zajímavý, jako stejný osadnic potom bylo. A ta druhá byla taková jako víc hrotu, víc prostě, no, bylo to dobrý, ale nebylo to nejlepší, ale zase super zážitky z toho máme. Druhý den, jak jsem se zase zbudila z té půlparty, tak jsem hned jela domů, kde jsem si zbalila. A hned, jak jsem se zbudila, tak jsem jela na tábor. Na můj nejvíc oblíbený čas z léta, prostě můj tábor, takže tam jsem jela. My jsme jeli v tom autě a vůbec jsem tam prostě nasedla a ještě jsme jeli tady s Aničkou. A já jsem byla jakoby strašně podělaná, protože prostě jsem se hrozně bála, jaký tam to bude. Protože prostě no to jedno. Ale to bylo hrozně super. Poprvé jsem letos nevšla na Bobříka, jako já poprvé za ten tábor jsem věcím asi 8 let, myslím, tak jsem poprvé nebyla na Bobříkovi. Kdo vyhrál? Diplom za nejvíc sexy kostým. No, prdě. No, ty jsi mi. Jo. Tady by se prali a já půjdu se Sníkou. Se otrvujeme, prostě tady bude 24-7 ten kluk. Jakoby hráli jsme trojnožku, nebo takhle, ona ne. Já jsem hrála trojnožku a jakoby tam se to pozabíjelo. A jakoby mám tady odřený nohu a jsem tady jak prostě pasák. Já nevím, proč pasák. Tady modřina, kámo. Tady odřenina z dneška. Tady další. Jako kluk. Po táboře hned vlastně byla Nikči tady na oslavě, tam vlastně její mamka se domluvila s mojí mamkou, že jako přijdu já jako překvapení, což mě udělalo hrozně radost, jako že bych já byla něčím překvapením, takže jsem vlastně s Nikky mamkou jela tak jako oběd, my jsme dávali balonky a tak a dort. A to, jako to bylo taky hrozně super, já to říkám za vším, bylo to fakt fajn. Takže jsem tam jako byla Nikču jako vybavila, mohla ještě nějaký video. A jeli jsme k Nikky, kde jsem spala jasně jenom kolik dnů, jako byla jsem tam celkem dlouho. A bylo to taky hrozně, koukala jsme dali chát zběsila, takže bylo to prostě specka. A takový jako poslední trip byl výlet s holkama, zase z Nikky skačí a zmily jsme, jeli do Prahy, zase poprvé sami, mamka mě nechtěla pustit, jsme se udělali fotky, já jsme tam bloudili a bo, já jsem mám vlog, když vám to podívejte, já jsem se nasmáli, fakt. Cukr dozvěd. A je to září, takže je moje nová škola, nastoupila jsem na střední, kde se mi to jakoby líbí. Já jsem moc krát nebyla teda, co si budem, ale zatím jako v pohodě mega lidi, hrozně mi se ta naše třída zatím. Byli jsme s Nelly a skačí v kině na Aftru, kde jsme si dali sásku, takže holky letos možná vlastně nebo příští rok plníme. Taky jsem byla poprvé na takovém jakoby privátě mýho kamaráda, bylo to takový zajímavý. Já bych říkala, že to zajímavý bylo super, ale já si potom můžu bude říct, že to bylo super. Bylo to fakt zajímavý a jakoby dobrá zkušenost, já jsem si to užila. My jsme jakoby nevěděli, kde být, jak jsme se naše podle Snapchat mapy. Jinak potom privát moje rodiče věděli, kdyby se stali, protože já jsem hrozně jako jen hrdanou šustým rodičům a asi to ani neumím, nebo jako umím, ale jako nerada to dělám, protože je vždycky lepší to říct na rovinu. A hned vlastně potom druhý den, já jsem vstávala, já jsem to prvé, co spala asi půl hodiny, a hned jsem jakoby nastoupila na autobus ráno v 6, myslím, že to bylo v 6, v 7 jsem byla doma, a já jsem ten den měla svatbu, protože já jsem nespala vlastně x hodin, a měla jsem, nebo já, ne já svatbu, ale prostě než jsem měla svatbu, protože jsme jeli do Prahy, kousek od Prahy na svatbu, kde já jsem teda slyšela na šlofíka, což mi moje máma skoro jako musela zabít, protože mi řekla, že se budu po té akci jako mrtvá, tak mě zabije, tak jako dobrý. Takže svatba, já jsem jediná svatbě nebyla, takže jsem to užila, hezky šaty a tak. I když možná bych to užila, když bych se vyspala, nevypadala jako zombie ten den, ale tak jako stálo to za to.
tak jsem skočí na vaflích a můj kamarád mi doporučil Marvel, takže jsem začala sledovat Marvel a byla jsem tam jakoby fakt, jako sledovala jsem to hodně, hodně moc. Úplně všichni jsem schlídla, sledla. Takže z nějakou říká jsme byli s holkama, s Mikčou a s Nelly na obědě. Měla jsem opět se sobou, panebože, ty osmičky, myslím, že to je osmička, prostě tady úplně ten poslední zub, tak mě ho jakoby, byla jsem tam dvakrát letos. Tak směju se, viď. Tak směju se. Já jim ne, já necítím, kde to mám, ale to se říká, tak já se koupnu, ať to nemám někde okolo. Asi tři dny potom jsme jeli s holkama do Olympie, do Plzně, nakupovat. A to byla vždycky blbá. Kráva. Já jsem byla s Nelou jednou, ne místo školy, ale měla jsme tělocvik a já jsem byla ten den ráno na rovnátkách a na třeba u doktora, takže jsme si řekli, že na tělocvik nepůjdem, naše rodiče o tom věděli, že na tělocvik teda nepůjdem, protože my jsme tam vlastně, jak bychom tady nestíhali. Takže jsme si šli dát do Cross Cafe si koupit snídaně, jsem dala dort malinový a já jsem si vzala, že jsem to semínko zase jako tady v krku. Takže jsem pak druhý den šel k doktorovi. A tam mi zjistil, že mám angínu. Já jsem měla angínu a pak jakože byla jsem asi týden doma, pak jsem byla pár dní ve škole, pak asi myslím, že se zavřeli, byl to už říjen, asi jo. Jo, asi myslím, že zavřeli školy. A já jsem pak chytla angínu znova, když jsem si dala znovu malinový dort u nás doma. Takže se to teď dělá, protože vždycky, když si dám jakoby malin, něco s malinama, tak prostě mám angínu. A měli jsme u mě přes palečku s holkama a holky u mě spaly. V listopadu jsme šli ven s mými kamarádem a šli jsme s Nelly s Patrikem a Skačí. Já moc kamarádů jich nemám, jak tady všechno říkat, že v okru furt jistý jména, tak prostě jo. A takže jsme byli venku, pak jsme šli k Nelly s Cejn, jsme si dělali prostě taky skvělý večer, vyložili jsme si karty a tak. Tak se podařilo. Prostě moje baba mi třeba půl roku říkala, jestli jí pomůžu prostě umývat okna, tak jsem jí řekla, že jo, takže jsem tam po půl roce přišla s tím, že jí umývat ty okna a já jsem jí ho prostě vylomila. Obecně nic se nestalo. 27. listopadu jsem měla narozeniny, který jsem jakoby, tak jakoby oslavila, já jakoby jsem od toho zase začala vlog. It's my birthday, I'm a do what I like. I'm a Eva, I like. 28. jsem měla oslavu s mýma kamarádama, kteří přijeli ke mně, takže jsme tady tak jako trošku pařili, bylo to dobrý. Hráli jsme schovku ve tmě, kterou jsme moc dlouho nehráli, protože oni prostě nemají pravidla. A přicházíme na poslední měsíc tohle roce a to je prosinec, který začal tím, že jsem šla ven s mýma kamarádama, teď už jako asi nekamarádama, kde jsi prostě, no to bylo strašný. Balila jsem dárky, byly Vánoce, které letos nebyly zase jako úplně wow, ale prostě jsme to nějak přežili, doufám, že příští rok bude lepší. A nechala jsem si udělat vlasy, který jako by asi nemůžete poznat, protože třeba se tady nový nebo já nevím, ale nechala jsem si vysvětlit, takže jsem si poprvé zainvestovala do vlasů, že jsem se rodičila na procházku na pole, kde jsem prostě měla bílé boty. A opak už bílé nebyly. Ty prvnou jsme tahali pěšky od nás sem, jo? Na celou boudu. Co to bylo? Jsi děláš prdel? A poslední den v roce vlastně Silvestr jsme oslavili, takže my jsme se šli vždycky každý rok se chodíme někam projít, ale to jsme šli, to bylo fakt jako krásné, že jsme se projít někam, já nevím, co to bylo, prostě jsme šli nějaké kopce a nahoře bylo strašně krásný, jako bylo tam ohniště, jsme se opět do bušty a bylo to fakt jako wow, jako fakt se mi hrozně líbilo. Koukejte na ty krásný borovic. Mám na píchák. To jsou ty starosti. Moje fyzička je fakt špatná. Ilono. To mě se ser. Přijeli domů a rodiče šli spát. Takže tak. Takže tohle byl můj rok 2020. Já doufám, že jste z toho něco pobrali. A já vám strašně chci poděkovat všem, kteří se strávili se mnou tenhle rok. I vám, kteří jste prostě podporovali skrz Instagram nebo skrz YouTube a přes všechny zprávy, protože se to hrozně vážím. Hrozně vás tady přibylo a hrozně mě to prostě motivovalo, jako jsem říkala, takže to jsem strašně ráda tvoje. Já jsem mám hroznou radost, že jste tady furt se mnou. Já se vás hrozně těším u našeho videa. Mějte se krásně a děkuji, že jste dokoukali tohle video celý, protože wow, asi bylo hodně dlouhý, takže se mějte krásně, mám vás moc ráda a ahoj.